Dobrý večer u nedělního losování Sportky. Pomalu se blíží hra 100x2 miliony. Jakmile Superjackpot Sportky dosáhne maxima, spustí se milionový déšť. Superjackpot se skládá z jackpotu prvního pořadí a bonusu. Ten roste s každým losováním. Když bonus dosáhne 250 milionů, tak se rozdělí. 50 milionů zůstane v Superjackpotu a zbylých 200 milionů spustí milionový déšť mezi 100 sázejících. Po každém losování tak zaručeně kápnou pěti hráčům 2 miliony. Třeba se v jednom z 20 losování blízkne na lepší časy právě vám. Hrome, to je šance. Stále je šance, že dnes někdo z vás Superjackpot vyhraje. Je v něm rovných 286 milionů korun. Přeji vám velkou dávku štěstí a jdeme na to. Dnes to bude opravdu hodně napínavé. Uvidíme, jaký scénář štěstě napřichystá. Máme tu první tah a v něm losujeme následující čísla. 8. 44. 31. 35. 37. 32. A dodatkovým číslem je 24. Připraven už je i druhý tah. Přehoupli jsme se do druhé poloviny prázdnin, je 5. srpna. Na losování dohlíží notář. A my už známe první číslo druhého tahu. 34. 47. 19. 27. Další. 32. 26. A dodatkovým je 28. O novém milionáři může rozhodnout i šance. Počkáme si na výherní šestimístné číslo. 487 650. Superjackpot nepadl a to znamená, že už příště nás čeká hra 100x2 miliony. Tak si určitě vsaďte plný tiket i se šancí a máte možnost rozšířit rodinu milionářů. V Superjackpotu bude krásných 90 milionů 900 tisíc korun. Hezký večer!